Jsem tetovaný šéf. Věřím, že aby člověk udělal skvělé jídlo, stačí se držet jen pár zásad. Hlavní je mít ostrý nůž. Znát surovinu, se kterou pracuje, a uvědomit si, že vaření není jaderná fyzika. Proto výmluvy typu, že není dost času, do kuchyně nikdy nepatří. Čau, dneska si připravíme tady ten klasický newyorský recept, je to steak Diane, akorát trošku inovovaný, uděláme si k němu pořádnej steak, máme tam houby, flambovanou omáčku a opečený brambory. Tak pojďme na to. Tak, jako první musím začít tím, co bude trvat nejdýl, logicky. Tím pádem nejdýl ze všeho mi bude trvat příprava brambor, protože se musí předvařit, až ve finále potom budeme opejkat takhle řeznou stranou na pánvi, na másle s rozmarínem. Takže začnu tou otravnou činností a oškrábu si brambory. Je dobrý brambory dávat do studené vody, nedávat je do vařící. Nějakou záhadou jsou potom lepší. Nevysvětlím vám proč. Jo, brambory mám všechny připravený. Plamen mi nejede, tak to změníme. Dobrý. Každopádně, vodu na brambory musím osolit, protože budou absorbovat tu sůl během vaření. Tak, to bylo vyřešené. Omáčku, kterou budeme připravovat, tak nemůžu dělat jako další krok. První musím udělat maso, protože ta omáčka má základ vlastně ve výpeku z toho masa, který mi vznikne na pánvi. Proto budu i používat takovouhle kovovou pánev, ne žádnou nepřilnavou, kde by se mi nic nepřipeklo. Takže, velký plamen. A jdem si rozpálit pánev. Maso je důležitý, aby bylo vyndaný nějakou aspoň hodinu předtím, než s ním budu pracovat z ledničky, aby mělo pokojovou teplotu. Potom nezažije tak zásadní šok na tý pánvi a líp se nám povede. Já se zbavím tady té šlachy. Maso si osolím. Z obou stran. A ještě tu sůl, která mi zůstala na prkínku, si takhle vytřu, ať je ze všech stran rovnoměrně. Olej do pánve. A počkám, až bude rozpálený. Nejsná se to pozná, takže se z pánve začne kouřit. Mezitím maso můžu ještě opepřit. Pánové už se kouří, takže super. A pokládám maso od sebe, protože pokud bych ho tam hodil, volej půjde na mě a spálím se. Takže od sebe, pomalu a trošku přitisknu. Co se stane? Ten steak se mi hnedka přilepí k pánvi. Kdyby s ním chtěl pohnout, tak to nepůjde. Až bude opečený na té straně, která se teďka dělá tak, jak potřebuju, on se sám odlepí. A v mezičase si můžu připravit všechno na omáčku. Jo, hele, teďka do něj s ním chci pohnout a je to stuha. Můžu ho takhle odtrhnout, ale byl tam chycený. Na omáčku budu potřebovat šampiony. Nakrájím si na silnější plátky. Ještě poslední. Kouknu na maso. Ještě chce víc. Stáhnu. A jdu si pro šalotku. Máme tady požár. Směl otočit, to už vypadá líp. Trošku se tady stáhneme plamen, ať nezapálíme kuchyň. Pokračujeme. Šalotku si voloupu. Uvidíme, zkusím nakrájet jednu, jestli nám bude stačit, když tak mám připravenou ještě další. Šalotku nebudu krájet na kostičky, ale na tenký plátky, takzvaně na vídeň.
ještě druhou půlku. To naše maso. Tak, mám opečený takhle ty dvě plochy, ale ještě takhle kolem dokola. Tak pohlídám si, abych maso opekl opravdu ze všech stran, včetně boků. Protože platí pravidlo, barva se rovná chuť. A tady ta hnědá barva je přesně to, co potřebuju. A samozřejmě úplně všude. Tak, dotekem poznám, že maso je pružný, ale už pevný, takže já jsem spokojený, dám si ho na talířek, budeme odpočívat. Plamen zatím vypnu, brambory už mám taky hotový a můžeme si říct něco k historii steaku Diane. Tak, steak Diane původně pochází z New Yorku někdy z poloviny 20. století, kdy se v takových těch hoch nobl restauracích připravoval před hostama přímo vedle jejich stolu a připravoval se z naklepaného hovězího roštěnce a díky tomu to maso bylo rychle udělané, proto hosti nečekali nějak dlouho a omáčka se i flambuje, takže pro ty hosty tam byla ta show s plamenama. Dneska se tady to už nějak zvlášť nenosí, občas se to ještě vidět může, ale většinou všechny procesy vaření už opravdu patří do kuchyně. Ještě k tomu jménu. Steak Diane tak je pomenovaný podle řecký bohyně lovu. Traduje se, že se původně připravoval ze zvěřiny. Nicméně tady to je jen taková vsuvka a zajímavost. Není to nějak podložený fakt, takže mě nikdo nesmí brát za slovo. Maso už bude odpočatý, tak to pojďme dodělat. Tak jo, dodělejme, co jsme začali, ať to dovedeme do zdárného konce. Vyndám si brambory, ať se mi v té teplé vodě nerozvařej. Já s nima budu ještě dál pracovat, takže je nemůžu mít na kaši. Použiju stejnou pánev, na který jsem opejkal maso. Přidám si trošku másla. Hop. Počkám, až se mi rozpustí. To máslo už se spojí s těma šťávama z masa a se vším, co tam bylo napečený. Do másla přidám šalotky. Hezky to zamíchám. Nechám je jenom zesklovatět. Přidám houby. Houby samozřejmě vypijou trochu toho másla, který tam mám, takže jakmile se tak stane, tak tam přidám další. Takže další máslo. Houby už se hezky zabarvujou a vidím, že šalotka už fakt zvátne, takže si to stáhnu z plamene, abych ti náhodou nespálil a mezičase si nachystám brambory. Já se je rozříznu podélně, tady tím způsobem, protože je budu dál opejkat a chci, abych měl co největší plochu na to opečení. Tak, nechám si je připravený, tohle mi asi bude stačit, a ještě jednu. Bezva. Tak, pokračujeme v omáčce. Přidáme trošku worcesteru. Vemu si jakýkoliv levnější koňak nebo brandy, to lepší si nechám na pití. Pánev na oheň, přes palec. Takhle zaleju tím brandy a zapálím. Teďka počkám, až se mi vyvaří ten alkohol, nemusím nic foukávat, ty plameny zmizejí sami a je to známka toho, že je alkohol pryč. Výborně, teď mi zůstane jenom ta chuť. Trošku smetany. A žičku dobrý dižonský francouzský hořtice. Možná žičku a kousek. V ideálním případě kouknu do lednice, jestli tam trošku vývaru a ještě omáčku zředím. Vývar se vždycky hodí mít po ruce.
No, všechno by se mi takhle mělo propojit. Omáčka je hotová. Nechám si ji takhle odpočívat, ještě ji dochutím. Trochu soli. Pepře. A hladkolistou petržel. Budu potřebovat jenom lístky, takže si je odtrhám. Takovou menší hrst. Zabalím dohromady a jednou překrojím. Šup do omáčky. Výborně, to máme hotový. Takže omáčku nechám bokem, vypnu podní plamen a posledním kroce si opečeme ty brambory. Potřebuju novou pánev. Zase plamen. Naše máslo, zbyla mi poslední kostička, to bude stačit. Ty brambory ochutím bylinkou a to bude rozmarín, který se tady schovává. Ten připravím způsobem, že si ho chytnu takhle nahoře a prstama stáhnu. Tak, zase stlačím dohromady, promnu mezi prstama a nasekám. Tak jo. Brambory tady tou řeznou stranou do másla. Na ně rozmarín. Ten se krásně rozvoní v tom másle. Zase sůl, ať to má chuť. A teď je nechám chvilku ležet, aby měli šanci se na té naší řezné ploše opéct. Tak já vidím, že máslo zlátne, tak se mrknu ze spora na tu bramboru. Jestli náhodou... No, už se blížíme, ale ještě to není úplně tam, kde chci. Nicméně, brambory se dělají a já si v mezičase prohřeju omáčku. Ať ji neservíruju studenou. Jenom na mírném plameni a nechám ji takhle v teple. A dál kontrolu brambory. Super, tohle je ono. Jo, tady takhle opečený. Z druhé strany, stačí je tam takhle vykoupat. Vypnu plamen, vypnu omáčku, ta už mi taky bublá. A můžeme přejít na servírování. Ideální velký bílej talíř. Vezmu si ty hezký brambory. Jo, ta řezná strana je moje pohledová, takže určitě nějaký jí musí být nahoru. Kouknu, jestli tady to vypadá líp. Ne, určitě tady ta řezná je hezčí. Takže všechny půjdou takhle. Tak, maso nakrájeno hezký plátky. Je super upečený, jak to mám rád. Nadělím si ho na talíř. Takhle pěkně vedle sebe, jak jsem je nakrájel. O tu omáčku, o kterou tady hlavně jde. Abych viděl jak maso, tak brambory, tu omáčku dám takhle doprostřed. A nešetřím s ní. Myslím, že to bude dobrý. Na závěr trošku olivového oleje a krásnou sůl Maldon přímo na maso. Tady to je steak Diane v trošku moderní variantě. Dobrou chuť.